Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v hoteli Expo v Prahe na akcii Evil Sprague Pro a vedľa mňa sedí Nikol Rašiková, ktorú určite poznáte. Čau, Nikol. Ahoj. Nikol, ako sa cítiš pred pretekmi? Tak trošičku nervózní, to se přiznám, ale těším se hrozně. Nervózní proto, protože jsme v České republice a je tady bude určitě spoustu českých fanoušků a já bych je nerada zklamala, ale zároveň se i tím strašně těším na ně. Povedz mi, v jaké kategorii soutěžíš a kolko pretekárok tam máš? Soutěžím v kategorii Bikini Fitness do 169 a zatím bylo 24 soutěžících a plus soutěžím ještě v Bikini Fitness Masters. Všetko v jeden deň? Všetko v jeden deň. Dosť náročné. Dobre, povedz mi, ako to vidíš? Čo by si chcela dosiahnuť? Netroufám si říct, jak to vidím a co bych chtěla dosáhnout. Co k tomu říct, no? Chtěla bych obhájit. Strašně moc bych chtěla obhájit, ale uvidíme, co bude. Uvidíme, co se bude líbit porodcům a uvidíme, jak to dopadne. Uvidíme. Ale ráda bych obhájila, hrozně moc ráda. Povedz konkrétně, čo chceš obhájit, možno to ne každý vě? No, chtěla bych obhájit svoji zlatou medaili z Olympie ze Španělska. Já jsem v tom Španělsku s Nikol bola, dokonce jsme spolu bojovali v absolutce a byla si pre mě velmi silný super. Mně se osobně nejvíc páčíš odzadu, nevím, či je to vhodné. Ale nie, vážně, v bikinách je zadná poza velmi důležitá a Nikol je v nej naozaj výborná. Som si istá, že si dobre pripravená. Ako to vidíš ty? Si alebo nie si? No ja doufám, že jo. Jako je, víš co, človek si vždycky vidí hůř. Ja si myslím, že to je naprosto přirozené, takže nedokážu říct, jak som připravená, ale ja doufám, že dobře. Tak uvidíme, co bude, no. Uvidíme. Ja som ťa videla na kempe pred pár mesiacmi a už vtedy si vyzerala výborne, čiže som si istá, že zajtra obhajíš. Teda minimálne ti budem veľmi držať palce aj celý tým Islabs a urobíme s tebou rozhovor aj po súťaži. OK. Dobre, drž sa. Ďakujem ti veľmi pekne zatiaľ. Čau. Ďakujem moc. Ďakujem. Saskia Cakoci, Nikol Rašiková, tým Islabs. Ahojte. Čaute, dobrý deň. Nachádzame sa v Tipsport Arene. A ja viem, že to asi bude vyzerať tak, že každý, kto so mnou včera robil rozhovor, dnes vyhral. Ale je to tak. Toto je Nikol Rašiková. Čau. Čau. Čo to máš? Ukáž nám to. To mám medailu. Je to zlatá medaila. Zlatá. Krásna zlatá medaila. Ano, je pravda, že ja som si včera vybrala svojich favoritov a Nikol bola jedným z nich. Ako sa cítiš? Je to jediná tvoja zlatá medaila? Není to moje jediná zlatá medaila, je to moje pátá zlatá medaila. 5 zlatých medailí za obdobie? No, od května do vlastně 30. září, jak dlouho to je vůbec? Červenec, srpen, září, 4 měsíce. Slováci jsou asi teda trošku zmetení, takže květen je maj a to druhé bylo co? Září, to je september? Je september, teraz je september, ok, dobře, fajn, máme v tom jasno. Jaké jsou tvoje pocity? Já jsem šťastná, já jsem strašně šťastná, já jsem si strašně přála, abych obhájila a obzvláště tady u nás v České republice to, co jsem získala ve Španělsku, takže jsem strašně šťastná, že se mi to podařilo. A já jsem šťastná za teba, ty jsi strašně pozitivní člověk, jsi naozaj vzorom pre mnohých, nejen pre 15-ročné baby, ale aj pre 40-ročné baby, aj pre 50-ročné baby, ty jsi vzorom úplně pre všetky ženy na Slovensku, v Čechách, v Evropě. Já se těším s tebou a onedlho, teda zajtra, nastupuješ do absolutky a držím ti palce. Úprimně, budem vám držet palce všetkým rovnako. OK? Čau, ďakujem za rozhovor. Taky děkuji, čau, čau. Čaute, toto bola Nikola Rašiková, já jsem Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, jsme tým Islabs. Čaute.